dobré, ale nepřijel. Jedno pivo, prosím. Prosím. Jak vám říkám, pánové, já neočekával nikdy nic jiného. Účelem každé rebelie je vraždění a loupež. A v tom nezůstali pozadu ani sedláci u nás před 20 lety a ani ta lůza dneska ve Frankreichu. A co král, mein Gott? Proč u toho figuruje francouzský král? Tím tomu všemu dává posvěcení legality všem těm krutostem. Ale král se snaží zabraňovat tomu nejhoršímu. To je přece každému jasné. Ach, do Liebes Frankreich. Vždycky to byla pro mě země ducha, vtipu, filozofie. A filozofie. To jsou právě ty konce. Celou tu mizerii, pánové, připravili páni filozofové. Jsou jejich bezbožnou encyklopedii. Že? No co vy na to, pane filozofe? No ano, vy, pane věku. Přišel jsem pouze zahrát žízeň, hra aktuál. Mm-hmm. Voltaire, ten byl nejhorší, ten. Pánové. A co ten, Hans Jakob? Nezastanou se ho? Hanse Jakoba? A kdo to jako má být, prosím? Hans Jakob Rousseau. Toho neznají? Tak ano, promiňte, Jean-Jacques. Já myslel, že se k němu nechtějí hlásit. Pánové, to byl filozof. Ženským pletl hlavy hloupými romány a mužským zase mozky tím svým křeštěním o spravedlivějším světě, pánové. Všecko to krve prolití ve Francouzích padá na jeho hlavu. To snad ne, herr aktuár. Rousseau přece nikdy neschvaloval žádné krve prolévání. A daj pokoj. Co oni o tom můžou vědět? Ano, co? Přečetl jsem celého Rousseaua. A prominou, co přečetli oni? Mně stačí číst noviny, herr Věk. Abych poznal, jaké má ta Rousseauova filozofie krvavé následky. To si nejsem tak jist, herr aktuár, že by se dalo z výsledku krve prolití usuzovat na hodnotu celé filozofie. No jak by ne? No ovšem, že ano. Jedině promiňte, to byste pak museli chápat, co já vím, třeba vraždění Huguenotů v Bartolomějské noci před 200 lety, jako důkaz krvelačnosti katolické věrouky. Třeba. Ovšem, já jsem dobrý křesťan. A neptám se, co učinil z katolického náboženství krvelačný dav. Ale snažím se hledat hodnotu v tom dobrém, co hlásá. Není to tak správnější, pane aktuáre? A proto ani filozofa Rousseaua nemohu měřit omily jeho stoupenců, ale velikosti jeho vlastních myšlenek. Jeho ideál lidské rovnosti například. Copak to není jeden ze základních pilířů samotného křesťanství? A tady jsou. Pánové, prominou. Musím se vzdálit. Utekl. Bojí se, když putace svoje argumenty vyklopil, ale... Na ty moje nepočkal. Radši je povědět aspoň nám. Rakuá. Vám je to snad všechno jasné, pánové? Nebo ne? No arciže, naprosto jasné. Musíme si na něj dát pozor. Ale dopálil mě.
Zas mi dneska nebude chutnat.